Další prvek dámského kroje je takzvané raču. Fakticky raču vypadá jako jakási stuha, ceremoniální stuha, možná šerpa, se dá říct. A její symbolika je docela zajímavá. Raču je vlastně něco, co žena musí mít přes rameno, nosí se takto na levém rameně. Ve chvíli, kdy jde no nějaký oficiální místo, nebo respektive ve chvíli, kdy chce vyjádřit úctu. Takže když jde do chrámu, když jde na radnici, když třeba má audienci s králem, tak ve chvíli, kdy mluví s někým, nebo jde do místa, kde chce a nebo musí jasně dát najevo úctu. To je to formální a důležitý. Takže v tu chvíli má přes rameno raču. Stejně tak jako kira, samozřejmě raču má mnoho různých variant ve smyslu toho, že v dnešní době už existují i syntetický, vyrobený někde v Indii nebo nejčastěji teda v Indii, na stroji. Ale pořád, pokud žena ctí sama sebe, tak by měla mít minimálně jedno pro ty velmi důležité příležitosti opravdu kvalitní raču ve svém šatníku. Jsou různé verze, například tady vidíme bavlněné raču, ale přece jenom ručně tkané, tudíž v lepší kvalitě. A potom na tohle je příklad ještě luxusnějšího raču, protože se jedná o raču, které je tkané z hedvábí. Jedná se o takzvaný raw silk, neboli to bhutánské hedvábí, jak jsme ho zmiňovali, kde se nezabíjí ty červy, které vyrábějí hedvábnou niť. Takže potom ty niťky jsou takové hrubé. Nicméně zase je v tom ta hezká symbolika toho, že se kvůli tomu, kvůli té niti nezabíjí žádné živé bytosti. Takže tohle je ručně tkané raču, které je vyrobené z raw silk, neboli toho hrubého hedvábí, takže tady už jsme v hodně jaksi cenné a luxusní kategorii. A nebo potom samozřejmě tady už máme hedvábí jako hedvábí, takový to tenký, luxusní a lesklý hedvábí, taky ručně tkané, takže v zásadě tohle je to nejluxusnější, co můžeme mít jako raču. No a co pro nás v praxi? No pro nás v praxi raču je zajímavé z toho důvodu, a samozřejmě můžou mít i jiné barvy, většinou je to červená, nicméně bývají originální barvy, tady zase jsme u hedvábí, takže taky luxusní, dražší a velmi noble raču, a zase v zelené barvě působí trošku jinak. Většinou avšak raču tradičně je červené. Co to znamená pro nás? No pro nás, co se týká látky, tak je to samozřejmě kus červené látky. Je to vlastně taková šála. Teoreticky ty jemnější raču se dají nosit i jako šály. Nejčastěji my z nich vyrábíme pásky, protože ty vzory a ta struktura je velmi zajímavá a krásná, dají se z nich udělat velmi pěkné pásky. A občas je taky zakomponováváme do šatou. Většinou je dáváme třeba i na to levý rameno, aby jsme trošku udrželi nějakou myšlenku nebo, jak to říct, nějaký ten odkaz bhutánského kroje. Co ještě zajímavé pro mě, je právě ta symbolika. To, že raču je něco, co v sobě obsahuje určitou důstojnost, úctu až posvátnost. A tudíž ve chvíli, kdy něco takového zakomponováváme do šatou, anebo se dáváme třeba jako pásek, tak je v tam určitá noblesa, jaksi symbolicky, nebo můžeme říct energeticky, symbolicky, která ještě dává takovou třešničku na dortu, tomu outfitu. Takže nejde mi pouze o to, jak ty raču vypadají, protože vypadají velmi krásně, většinou ty vzory jsou hodně komplikované, bohaté, že ta struktura je samozřejmě pevná, kvalitní, víme, že to vydrží těch potenciálně mnoho generací a tak dále, ale jde mi i o tu symboliku toho, že vlastně jedná se o kus látky, který není jen tak, není jen tak textil, není jen tak součástí kroje, ale je vyjádřením úcty. Je vyjádřením úcty k místu, k člověku a přijde mi, že je to krásná symbolická forma, jak můžeme do těch našich šatů vnést ještě něco navíc.